Ježíšku. K letošním Vánocům bych si přála Lego Friends. Milý Ježíšku, letos bych si přála k Vánocům potápěcký brejle a temperky. Milý Ježíšku, moc bych si přála takovou tu mikinu s kapucou a kapsou, jak teď nosí všichni. Milý Ježíšku, víš, co bych si letos přála? Já bych si přála závěje sněhu přes zimní období klidu. Kdy můžu chytat vločky, stavět sněhuláky. Všechno se stíší a příroda odpočívá. A jakmile přijde čas, aby měla dostatek síly na to se na jaře probudit. Aby díky slunečním paprskům pomalu ten sníh roztál a voda se vsákla do půdy. Aby začali zpívat ptáčci a probouzet se veškerý lesní a luční život. Aby byl život i v půdě, aby se krásně přenesli do teplého léta plného zdravé úrody. Abychom i v budoucnu mohli cítit vůni čerstvě posekané trávy a vidět hmyz poletující z květu na květ. Přeju si, aby tuto krásnou planetu nesužovala nesnesitelná horka a sucha. Aby byl dostatek vody. Přeju si, aby se sázely života schopné lesy a aby se příroda nedrancovala kvůli plantážím. Abychom zachovali zvířátkům jejich přirozená stanoviště, kde budou moci přivádět na svět nové generace. A aby byla druhová rozmanitost stále rozmanitá. Přeju si opět zažít teplé zářijové západy slunce a vidět, jak padá barevné listí. Abychom se mohli procházet ve zdravých podzimních lesích. A aby bylo samozřejmé, že na konci listopadu opět napadne sníh. Přeju si, aby lidé věřili. Aby byli plní naděje a odhodlání pečovat o to, co nám bylo svěřeno. Abychom za naše činy převzali zodpovědnost a postarali se o to, že budoucí generace budou taky znát tak krásnou přírodu, jako známe my. Milý Ježíšku, přeju si budoucnost.